Dávejte pozor, titulek. V Moravském Krasu našli v závrtu slavného hokejisty propast. Já jsem si to přečetl asi čtyřikrát a říkal jsem si, tak ti začíná demence. Já vůbec nevěděl, já myslel, že tam nejdřív je zavrtaný hokejista. Pak jsem si říkal, slavnej někam spadnul. To je v Moravském Krasu našli v závrtu. To je díra, která má název podle slavného hokejisty a oni v té díře našli další díru. Propast. Ale titulek, jak když vyšije, moc hezký. Tak, prosím vás, kondomy, které lze otevřít pouze čtyřma rukama, je to argentinská verze, kdy chtějí zdůraznit oboustranný souhlas k sexu. Dobrý. Jednak bych chtěl upozornit, že lidi s manuální zručností, jako jsem já, jsou tím pádem odříznutý od sexu. A umím si představit tu hádanici těch dvou, který končí tím, že řeknou, nejde to, sejdeme se někdy jindy. Takže. Pornoherečky si založili cyklistický klub a jezdili pro charitu, svaz je ale vyloučil. Vyloučil je cyklistický svaz, hlavně proto, že jejich název byl Porn Peddlers Cycling Club, cyklistický klub pornošlapek. A vyloučil je, protože to prej znevažuje cyklistiku. No a létání ve stoje italská firma už představila nová sedadla do letadla. Sedadla, bych řekl, je silný výraz, protože to vypadá takhle. A o tyhle tři fleky, o ty bude rvačka. Bez zabiják je tady. Ale říkal jsem si, proč mrhat místem ve stoje, když bychom mohli ležet na sobě, jak v nákladňáku. Prostě naštosovat a vejde se nás tam nepočítaně. No tak na tohle se připravme, přátelé. To si to lítání možná některý rozmyslím a některý na to nebudou mít dokonce fyzickou dispozici. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.